Alaska. Já si myslím, že den MDŽ, Brd
tehdä kuin Muses. Sä... Tänne potsemassa lavittaisi ideatseja! Takže já doufám, že dáme, že si to dneska užijete. Je teda faktem, že tady máme docela dost přebuchtíno, ale kdybych to tady trošku přepočítala, tak bych těch chlapů našla trošku více, ale jinak, přátelé, nevadí. Sešli jsme se tady jako v rodinné hrobce, ale většinou tam bývá největší prdel. Takže já bych se toho vůbec nebála, hlavně, že jste tady s náma a věřím, přátelé, že se budete dobře bavit, že se budete smát, vypnete mosty, holky, všechno hodíte za hlavu, restartujete to, prostě ráno se probudíte, neznáte se, uvidíte a všechno se řeknete. Bylo to super, že jo? Nebo... Nejhorší je, že nás to čeká, ani nemusíme se restartovat. No, holky říkali, já jsem dneska nepíča. Už ty píči jsou tam celý výšetně docela dlouho, jako... Já si myslím, že to bude super, takže kdo tady z vás, zeptám se, je poprvé? Tady. Raz, dva, tři, čtyři. A to se také hlásíš jako jo? Kde jsi byla celý život? V Krupce, jo? To je taky pěkná prdel teda. Cože tu tam je? Úžasný, jo. No tam jsem taky byla. Takže ty dňávo jela tady půlku okresu, ale přátelé, já věřím, že i ti, co jsou tady poprvé, a ti, co chodí často, a prakticky některý neodcházejí vůbec, že to chrátu, že... Tak přátelé, věřím, že se budete bavit. Něčeho se nebojte, protože vy, umělkyně, který tady stvárnují opravdu Floydu, jo. Tak my nekoušeme, jak si vyhnám zuby maximálně žužlám, takže opravdu všechno bude v pohodě. Hlavně, abyste se dobře bavili. A milé dámy, prosím vás, tohle není divadlo, jo? Jako, že byste koukali na nás na estrogenní samice. Já jsem zrovna pak jednou před chvilkou. Ale vůbec se ničeho nebojte, opravdu. Naše show je postavena na stand-up komedy, prostě o nic jiného tady nejde než o prdel, takže se holky nebojte. A přítomní muži, tamhle ty dva nevidí koloušci. Oni u něho půjde holky, byste viděli, jak oni stůhli. A bohužel jenom od pasu nahoru, jako jo. Ale kluci, buďte úplně v klidu, fakt všechno tady je opravdu jenom legrace, takže se ničeho nebojte. Ty to chodí pravidelně, že? Tak oni to vědí, no. Pardon, budete vzpomínky z mládí. Právě proto, přátelé, užijte si života, protože život je strašně krátký. Rychle utíká, kurva, rychle utíká, už si zase musím vyměnit občanku, ty vole. Takže holky, užívejte život a ne prožívejte. Prostě užívejte si ho, jo? Takže budete řádit? Jo! Jo! Budete chlastat? Jo! Tak jo, protože holky, my pro vás uděláme úplně všechno. A já vám sem zvou hnedka na začátek. Naší krásnou, chtěla jsem říct opálenou, ale už jí to slezlo. Bohužel. Naší dovolenkářku, která tančila, prosím vás, na všech těch ostrovech, na Maledivách, na Ceylonu, na Tahiti byla i... No ježiš, tam jí to Tahiti, vy jste ho koukali. A ona vám to přesně ukáže, jak to na tom Tahiti funguje. Takže, milé dámy, jestli jste ještě letos nebyli na dovolené a chystáte se někam, tak se přesně podívejte toho, čeho se budete vystříhat. Dámy a pánové, Prima, prima, prima.
Vidím i do rozkroku. A já, když nebudu líná svině, tak já si za váma dojdu. A věřte tomu, že jsem tak nažhavená dnešní večer, že to odnesu. Tobě je zima. Dnešní večer já už teču ty vole, jak stará Tatra matka. Já nevím, proč píčo tady tím číslem já nekončím. Protože věk je opravdu svině. Čiči tornádo mě to učí, ale já pak skončím v nějakým kondomu. To vám přeju. Takže věřím tomu, dámy a pánové, že dnešní večer opět spolu s náma zapomenete na denní a všední starosti, že si dnešní večer užijete, protože přesně jak říkala Čiči Tornádová, jak my si to uděláme, takový to budeme mít. Máte zase jednu velkou výhodu, Teplice. Protože dneska, když se ožereme, tak máme na to dva dny se z toho dostat. A já, když se na vás podívám, tak jste taky staršího data Vírovi. Vyť, papi, ty vole, Evo! Ty vole, přišla Eva,
Eva Pilarová. Ahoj, Evo. Vidíš to, jak tě poznali? Ahoj, Evo, ráda tě vidím. Ty dneska nechlastáš? Jo, to je škoda, já se tě nedivím taky. Ale to je dobře, tak Evička přišla, no to je úžasný, přátelé. Máme tady dost chlapů, bude z čeho vybírat, je to dobrý. To je pecka, i když jsou nahoře, ale jak jsem říkala, pro mě to není žádný problém. To je dobře, paní, ty jsi ale svině zátěžná. Jo, ty jsi kamarádka Evy s tím šampaňským, jo, to je vlastně Hanka za sebe. Ty to máš tak krásný, jo, ty vole, ty to máš i nagelovaný. No to mě poser záda. Jo, počkej, ale ty jsi to nagelovala a ještě v 8.20 jsi zhráchla, viď? Ježíš, nechceš zavolat záchranku? Ať tě radši odveze ke kadeřníkovi. Ne jo, tak počkej, já ti to trošku... Hol, nemáš gel, že bych ti s tím pomohla? No to je v prděli tohle místo. Já zde si musím udělat takový malý monitoring. Dobrý večer. Lupinky, tětinky, nínísky. To já si tady musím udělat takový malý monitoring, viď, kolik chlapů máme domů, než se vydám nahoru. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak hnedka ústupy? Ty se jdeš vychcát? Nebo už jdeš zaplatit a necháš nám ho tady rovnou? Vy jste došli na jedno točení? Vám ještě nedošly sociální dávky? Jo, tady nedošly sociální dávky. Tak já mám stravenky, je to dobrý, mám tam 70 korunovou stravenku, za to nám doufám dvě Plzně natoče. Ale vy jste tady na rande, ty vole, že jste si tomu koupili i brambůrky? Jo, to je báječný. Co tady, holky, milmičko, co si jsem dotáhla dneska do dílny? No nic moc, ty vole, nealko, pivo, jdi mi z dílny, prosím tě. To večer. Tady nás nahrávaj. Tak vidíte, už jsem tady, já si musím udělat takový malý monitoring. Ty máš něco s pacičkou? Máš něco? Tak jdi do prdele s tou židlí. Dost mě to uráží. Zaplatíš 300 v divadle, si tohle to taky nedovolíš, načni si brambůrky. Máte to dobrý vůbec? Já myslím, líná si nabídnout. Co tady? Tady je taky něco? No tady je taky něco? No tady se pije kola, no nic moc. Hele, tady je druhý patro. Ježiš, to jsou solený, jdi do prdele se solenýma. Já držím dietu. Tady se chlastá kafe. Holky, vysadte se na nějaký kafota, čokolády, co tady pijete. Co tady je? Ty vole, už jsem udejchaná jak stará kráva. No to by se mi líbilo. Co to je? Fuj, to je hnusný. Kluci, já už jsem tady. Můžu poprosit o jednu desítku? Děkuju. 11, mně to je jedno, já si s tím povídat nebudu. Tak, přátelé, nahoru nejdu, já to mám času dost. Evo, ty vole, že ti nikdo neposlouchá, ona dělá, že nezdíš. Evo, zapni si na sluchátko. Evo, nesmějte se stáří. Evičko dobrý, všechno dobrý. No, mám na tebe začít, ty vole, znakovou řeč, Evo. Já umím možná ti to něco řekne, ale nic, jdu do prdela, nejde na seru hnedka půlku stáda, ale přátelé, náš program zase bude bohatý, pojedeme letem světem, věřím tomu, že každý z vás si najde tu svoji písničku, že si spolu s náma zaspíváte, zatancujete, úplně v samotným závěru můžeme tady ty dva stoly dát do prdela a udělat tady úžasný kotel, je to jenom o vás, takže pojedeme, máme tady nové hosty, protože samozřejmě vy, co nás sledujete, tak víte, že do našeho rozjetýho vlaku nastoupilo mladý maso. Ono je to dobrý. Ono fakt je to dobře. My jsme za to rádi. I rádi, protože samozřejmě potřebujeme takovéhle mladé maso. A věřím tomu, že ona, když v autě jsme spolu seděli se slečnou Najrou, tak říká, hele, jaký jsou Teplice? A já říkám, kurva dobrý. Kurva dobrý, tam se budeš mít jako prase v žitě. Těší se na vás, já jsem vás vychválila. Ona mě neslyší, protože my se normálně předvíkáme až někde na náměstí. Takže to máme dost daleko. Takže věřím tomu, že ji přivítáte, protože je nejmladší, je nejkrásnější, ale není nejhubenější, srně jedna. Ale je úžasná a dámy a pánové,
přichází mezi vás, k vám do úžasných Teplic s krásnou zpěvačkou jménem Verona a jako Hey Boy. S písničkou Hey Boy, dámy a pánové, slyšná Najera! Zařvěme teď! Já to seru, to nemá cenu. Papi, ukaž mi,
to teď. Mír! Tak teď ne, že mi spadla koza, já jsem se ale pochycala. To vůbec nevadí. Já se teprve seznamuju s mikrofonem, já na to ještě nejsem tolik zvyklá. Paloma Eiffel, co vystupovala přede mnou, tak ona vždycky říkala ze začátku, když jsem fakt nemluvila, není to Robertek, je to úplně něco jiného. Možná objem to má stejný, každý je něco jiného, ale nemusíte do toho mluvit a nevidí na vás tolik lidí. Takže na to jsem říct nechtěla, to zase budu krátko zakrát od začátku, ale na to už jsem si taky zvykla. A tady ta Pilarová, já, že ty brďo, já jsem ji chtěla vidět, ale vlezla jsem na jeviště a hned mě spadla ruka. Ale super. Já chci taky oběd. Slušit. Syn, ty máš krásný úsměv. Nemáš za to, neděkuju. Nicméně, co jsem chtěla říct. Paloma Eiffel vždycky mě trápili s mikrofonem. Naposledně říkala, že když uslyšíš ze šatny, nestíhám, mluv prostě, je problém v šatně, sice máme šatnu až na náměstí, jak říkala, ale jde to slyšet, pořád to jde slyšet, to, co nechcete slyšet, tam slyšíte, a to, co byste chtěli slyšet, tak neslyšíte. A já jsem stála na tom jevišti a ze šatny se ozve, nestíhám, já jsem se potila, jak kráva, ťápala jsem tam takové kraviny, přijdu do šatny se podívat, jak to teda vypadá. A ta piča sedí z nohou přes nohu a piluje si nechty. Říkám, tak ti pěkně děkuju, já už nevystoupím. Takže takovou krávu jsem ze sebe neudělala nikdy. Nicméně, nebudu to zdržovat, jak říkám, nejenom já jsem načatá, všechny všetně jsou načaté a hrozně moc se na vás těší. Takže, já jsem přivítám na jeviště mladé masa. A u ní se to zrovna hodí, protože má kostým z masa. Je o ní natočený nádherný film Star is Born. Víte někdo? Víte. Takže, dámy a pánové, velkým potleskem přivítejte sem mezi vás na teplické jeviště Lady.